Tahle zajímavá, atraktivní a mnohem inovativní dýka jedním z nejdýl vyráběných a prodávaných nožů firmou Smith & Wesson, prakticky beze změny. Doznala změny teď, když vznikla tato dlouhá velká verze, která nikdy na trhu nebyla, ale ta menší verze právě je na trhu strašně dlouho. Já jsem pátral v paměti a dokonce jsem pak hledal i v materiálech zpět. Našel jsem, že to byl jeden z prvních prodaných nožů u nás někde před 9 lety. Byla to tato ta kratší verze Díky SVH RT7. Byl v té době velmi oblíbený nůž. Zřejmě se pak trh nasytil, protože v současné době se jich tolik neprodá. A jinak je to skvělý, obraný, útočný, bojový nůž. I s tím hrotem na konci, který se dá použít k rozbíjení oken anebo k sebeobraně. Zajímavý tanto, velice bodavá líka. Zrovna tak jako HRT 9 má tohleto super pouzdro, který vždycky jen chválím a kdykoliv je příležitost, tak si to i vyzkouším. To bleskový tasení. Nevím, jestli jsem to někdy zkoušel od pasu. Má dokonce tu podložku, abyste tím palcem opravdu správně zabrali. Je to krásně kompaktní, sympatický pouzdro s tím celkem širokým mohutným klipem, takže to bude držet na opasku. Tohle není úplně nůž na denní nošení po městě. Tohle už je spíš na něco vážnějšího. Ta menší verze, ta se k tomu určitě hodila.